Kumbále, kolik jsi toho vypil? A teď jdu za kofy. Páč řekni, kde tady dá nejvíc chlastů, vole, ty to víš, ty vole. Vyplážím pořád rovně. A tam je chlast? Kumbále, kolik to ještě vypiješ? Tak to je v tom případě úplně lepší. Jdi do prdele s tím objektivem, vole. Jdi do prdele s tím video. My jdem s kofím do chlastu. Je, vole. Mě ručka krvácí, ale nazvá mrdám. Kde to máš kofroní? Pojďme chlastu. Co ty vole, prostě. Ten je total. Chlast. Já nechápu, co dělá. Kumbále, jak to, že jsi si tak ožral? Proč, ale čum, teď ho rubnu druhým kostem do kouli. Jo, wow. Takže jdeme dál. Počkej. Pojďte holky. Jdem dál, za chvilku máš šanci další. Kumbále, ty jsi někdo zranil? To je Krve jak bylo zvola. zranila, vole, já jsem zranil. No já viděl, že upad. Ukaž ten prst, máš ho Řekl, trochu krve, vole. Ty vole, krve jak zvola. Já tam mrdám, vole. Já jsem už to fortune.